Čau, ahoj, tady Vapy a Pepkoš, takže PVDO a jdeme natáčet Only Snipy. No, tak už jsme ve hře, tady s Pepkošem. Budeme vypadat do kanálu hezky. Mám docela dobrý landing, no. Klasika špatný. Jo. Ty máš vždycky hrozně dobrý landing. Tak co? Zatím jsem tam ještě nebyl, je tu snipa. Já tady taky mám snipu. I druhá snipa. Yes. Vlastně skara tady nechám. Já mám 2 snipy. Modrý. To neberu. Ty jsi si uvědomil, co? Já mám 2 snipy teda. A že to snipama? Počkej, s dvojkovým 1 a 1 bez koupu. Kámo, škoda, už si myslím, že to je snip. Já myslím, že to je snipa, aha, tak nevím. Tak prej ne. Pane Třísko. Kde jste? Hele, sajpek. Hlava. Dobrý. Já tady mám další snajperku se skoupem. To chceme si jednu dát, když máš 2. Teda už 3. To je bez skoupu. Ale je zelená ta se skoupem. Tak mě dej tu bez skoupu. Cože? Dej mi to bez koupu. Dík. A dáš mi... Máš jí tam. Tak, já mám jít. Trošku máš tam. Ona je skrytá, víš. No máš dost. tam moje snajperky, já mám 12. Já mám 35. Aha. Výborný. Na dropu to padlo vyloženě. Proč jsi to vzal? Já to viděl. Dáš mi teda na vojnu snipy? Tenhle nemůžem vzít. Víš, krásný. Už s tebou nechci hrát kuličku. Kam jedem? Napevno. Schánět nový snajperky. Chtělo by to, no. Profesionální řidič jsem. Co máme? Ten prostě fialový AKčko. Co najal? Jo. Ale on nemá slipu. To si pokazil.
To nemá snipu. Dva pivo nemá snipu. Na AKčko. Tamhle bude Nejde, on střel. nemá snipu. No však jo, já ho tam nechám. To nejdeš do vysrého Solid Snakea. Ten má snipu? Jo. Tak GG, on tam bude no. Tak co se dá dělat. Tratil jsem 100 goldů, mám už jen 198. 4. Mám 3 big shieldy, 2 shield, všechny a 2 medkity. Já mám 2 pice, 6 míček. Už mám 3 medkity. Je to bude zase nič. Já to nevěřím. Tady je medailon asi. Bowling! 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 Dobře, že to je. Boty od Louis Vuittona, kabelky, drahý šaty. Děti. V business třídě, na krku diamanty. Vilu na ostrově, nejlepší místa v sále. Hodinky s vodotryskem, zní to fakt dobře, ale Samozřejmě druhá hra a kanálky. Tak jinýho. Kam napadla na sniperky. Zůstaň na povrchu, já beru 200 a jdu. Kladu tady nemůžu. No dobře. A já nemůžu zabíjet, víš co? Kdybych tady našel nějakou zbraň. Můžu použít raketomet? Tak tam hodí odpoletu. Máš už aspoň ty 2 snipy? No, 3. Yes. Já mám všechno viditelnost. Mám fialovou s 4 skoupem, modrou s 2 skoupem a modrou bez. Dáš mě pos? Jo, jakou chceš. To je jedno, jakou mě dáš. Máš nějakou se skoupem? No 2. No tak mě dej se skoupem. Dík. A raketomet zahazuju. Koupil jsi nějaký pici? To jsem nestih. Tamhle cajpek. Jako prosím tě dej, ne že... Víš co? No, oni utíkají tamhle. Kill? Ne. Jo, tamhle jsem ho zabil. Jo? Kamu? 110? 110 tamhle? Dobré, on si dal shield. Co? Dobré, já jsem levej. On má taky sniperku. 110. Asi jo, ne? Jo. Jak to tam naházím? No? Dobré.
Mám 3 sniperky. No, 2. Stop. Tamhle, cápek. Tak já si tam tady. Za horou se fajtí. Tamhle jsou capci. A jo. Hlava? To je. Dobře. Ale střílí se. Headshot? Dobře. 105? Dobré. Headshot. Další nahabuje. Další snipa. Ale vezmeš pizzu, není máš míst. Co, pizzu? Jo. Já mám teda 2 zelený snipy a 1 modrou snipu. Mám. Už mám 4 kily. Týpci! Nastup. Headshot? Solo. Solo. Headshot jsem mu dal. Solo. Nahoře. No, akorát, že podle mě tam dáme Typek. Jo. Pojď. Jdem co dál. Tady. A, jo. 110? Sakra. 110. Já jdu střílet. Pickaxe. Jo, aha, ještě? Ještě někdo? Headshot. Já ho prostě netrefím, já mu hlavu nedávám, Headshot. Kam já... No, týpek, tak cílej, hošva. No, vlastně tam to bylo. Obou jste pořád půli. 105? Dobrá. Hlava. Jdem na ten launchpad, ten chlap. Ne, asi na launchpad bych nešel. Ale pojď. Pojď mám jedno duo a jedno... Tamhle auto. A jezdí. Jde rebootovat. Rebootuje. On máš. No právě. Jdu na high ground. Tak. Jo. Tam to nejde. To je medailonista. Myslím. Tamhle taky týpek.
se musím přebít. Nemám žádný díly. Šmíčka? Opět? Dobrý. Hej, tady máš míňa, tady máš míňa. Jsem. Vidím. Co myslíš, že dáme? To jsi smíňa? Nedal jsi smíňa. Nedal se. To se zase vzal, když jsi nebral. Hej, tak tady máš lepkoši. No, musíme do zóny, tak pojď. Už jen jeden tým je proti nám. Jeden snipe a jak mě. Jeden týpek! Yes. To je to solo. Ale kde? To nevím, ale je týpek. Musíme asi klepat. Hele, auto. Hele, jestli vyhrám, tak jako nechci postavit dál. Tady je. Dostal? No. 55. Tady si můli. Já dostal. Yes! Yes! Vyhráli jsme tuhle challenge. A to jsme ani nechtěli. Takže Only Snipa je vyhraná hned druhou hru. Tak jo, tak čau.